Srdečně zdravím a vítám ryby u výklaru na měsíc září. Vítám co nejsrdečněji ženy i muže. Už mi tady padají karty Lenormand. Bude to společný výklad jak pro ženy, tak pro muže. Mužům se omlouvám, že možná budu více hovořit k ženám. Ráda bych vám samozřejmě poděkovala za lajky i za komentáře. Takže pár karet Lenormand, které se dávají vždy hlavou nahoru. Tak já si ještě vezmu jeden balíček karet Lenormand. Hodně se nám opakuje v těch výkladech na měsíc září energie, kde je kosa nebo koště a i klíč. Prostě uklidit si, je to moc hezká energie, uklidit si dům, hledat klíč ke štěstí, k domovu, tím, že pokosíte přetvářku, tedy ten chameleon, abyste mohli si na hlavu posadit korunu a být vítězi. Na spodku balíčku je cylindr. Dáme si ještě další karty, ale to takový logický, abyste mohli možná i někdo odemknout klíč a dostat odemknout klíč teda odemknout dveře s klíčem k domu, kde třeba jste dlouho nebyli, tak možná, že také někde máte odhodit přetvářku a přetvařování se a vít jakoby důstojně jako král. No. Další karta, která je skoro v každém výkladu, je Lady, muži si tam dají sebe. Je to moc hezká energie, jste to vy, je to váš život, vaše doma, váš domov, co budete řešit v září a takovou hezkou energii, opravdu hledat klíč ke štěstí, k pohodě, ano, ke štěstí, k čistotě lilie, to moc hezké karty, jezdec a bludiště. S tím, že tady to bludiště i s tím chamelónem je trošku tady takový zmatek, tak jak jsem říkala, že možná hledat klíč ke štěstí s tím, že máte definitivně odstranit přetvářku a vstoupit důstojní jako dáma, jako lady. Možná, že máte i přestat skrývat něco, co je tady ukryté v tom cylindru, na spodku balíčku, ano, tak zase máme tady další problém, myši vedle toho bludiště. Čili je to moc hezký výklad o vás, o určité důstojnosti, o lady, o muži, který má vstoupit jako osobnost, jako důstojnost sama, jako důstojný muž, ale hledat klíč k tomu, abyste zářili už z dálky čistotou, upřímností. A to tak, že prostě máte ze svého života odstranit definitivně přetvářku z matky, trošku takové uhybné materiály, uhybné manévry, které tady cítím v tom bludišti. Je to něco, co prostě nenáleží ke koruně. Ani ten chamelon se nehodí ke koruně, ani bludiště, ani myši. Čili toto máte pokusit, aby jste mohli stát zpříma a nasadit si na hlavu korunu, ať už jste ženy, nebo ať už jste muži. Já si vezmu další karty, kterými se doplníme tento výklad. Pro někoho to může znamenat i opravdu zbavit se takových nehezkých způsobů chování a jednání, abyste možná mohli se vrátit domů nebo vstoupit domů a najít znovu štěstí, které se vztahuje k vašemu domovu. Je to ten klíč ke štěstí, ke spokojenosti tím, že máte ze svého života definitivně odstranit přetvářku, problémy, manipulaci, skrývání. No a tady je točená čtyřka mečů. Točená desítka pohárů. Já tady hodně cítím jakoby návrat do hezké energie, která je kolem domova, kolem láskyplného domova, kde jste
možná i teď, ale s takovými občas nehezkými způsoby jednání. S nehezkými způsoby jednání. A je tady otočená karta sedmička mečů, což znamená opravdu přetvářku, nošení masky. Ne, že byste byli jaksi falešní v tom jednání, ale jako ten chameleon, prostě měníte barvy dle situaci, přizpůsobujete se tak, jak vám to vyhovuje. Občas prostě bloudíte ve smyslu, mi to trošku připadá, i se raději někde zatoulat a schovat před problémy. Schovat sám sebe před problémy, ale schovat i ty problémy pod ten cylindr. Čili karty vám radí, abyste v září prostě si vyčistili svůj prostor, ať už v sobě nebo doma, tím, že začnete sami u sebe, že se prostě budete chovat jako královna nebo jako král, někdo, kdo opravdu si zakládá na svých způsobech jednání, chování, které nejsou manipulativní, které jsou otevřené, upřímné. Na spodku balíčku je otočená královna poháru, ano, otočená intuice a vyselec. Je tady hodně vidět už otočená láska, no. Je tady už vidět na spodku balíčku, že máte problémy sami se sebou v tom smyslu, že možná saháte k těmto manipulativním technikám, které vám ale nesvědčí, které vám ubírají na jednak na vaší kráse, na vaší důstojnosti, ale zároveň vám i blokují emoce, což je tady ta dvojka mečů, i na spodku je otočená královna poháru, muži se tam dají sebe. Je to něco, co vám karty říkají, že máte prostě udělat, odstranit ze svého života, abyste se dostali do své energie. Vzít kosu a prostě odstranit bludiště, myši, cylindr, skrývání, chameleona. Prostě to definitivně vyhodit ze svého života, aby zase dobře bylo. Tak co vám karty radí? Je tady ta dvojka mečů už po druhé. To je zablokovaná cesta mezi, jak se říká, hlavou a srdcem. Vytočená rytíř pohárů. Osmička hůlek. Ano. Tak jak jsem říkala, že si máte udělat v životě pořádek, že ta kosa je rychlá, tak na tu kosu vyšla karta osmička hůlek, což je rychlý moment, rychlá energie, rychlý okamžik, který byste mohli propásnout. Čili karty vám svým způsobem radí, abyste nepropásli ten okamžik, tu možnost, kdy můžete se definitivně zbavit tady takových pro vás, jako pro silnou osobnost, dehonestujících vlastností, kterými si zároveň blokujete emoce, kterými sami sebe snižujete, kterými se možná propadáte sami do nějakých melancholických stavů, což je tady v těch radách otočený poustevník. Je tady i poslední karta, je osmička pentaklů. Je to moc hezký výklad o tom, o možnosti začít znova tím, že si dáte do pořádku svoje způsoby chování, tím, že se možná přizpůsobujete, trošku manipulujete, problémy skrýváte nebo sami utíkáte před problémy. A klíč k vašemu štěstí, pro někoho klíč k domovu, k návratu možná někam je ten, abyste opravdu definitivně ze svého života odstranili tyto způsoby, které na mě působí, že jsou tady dlouho, že to máte tak jako navyklé, a to je ten klíč ke štěstí a k novému začátku. Moc hezký výklad na září. Tak mějte se.